sun's at midnight. You can say all that you want, but you and I were meant for this. You know, sometimes we hide behind this illusion that we're done. Oh, please see that you're wrong in this. I don't fall in love cause I'm here tonight. I don't wanna say it, but it just feels right. I think the girls past the time. Deva. Nemá webku. I still feel like you lied about the way that you can't love. We should have never let this go. No, we were the catch on the summer nights. Kids in the street that got it right. Everything will be alright. Sometimes you gotta let go. Cause I gotta let you. Čak bylo, já jsem Buchet a já vás vítám dnešně. Ještě předtím, než se vrhneme do hry, tak vidím, jak tě tu zdravím Jonasy. A ty určitě chceš vědět, jaký mám novinky ohledně Justa. Víš je? Já mezi tím... Dneska jsem dostal chuť na roguelike hru. Jdeme. Ten jeden rankem. To znamená... Právě že jo? Já tady ti to ukážu. On mi odepsal. No, já jsem mu předevčírem napsal halo. Včera mi odepsal, co pak? Dneska jsem si to všimla. Co se toho stalo? Nic. Ty nestreamuješ, ani si neodpovídal. Nic. Tak kdy to plánuješ zapnout? Možná tenhle víkend. Takže tak. Takže možná o víkendu už tu. Jinak přestal hrát kompetitivní hry. A Minecraftu prý chyba dynamika. Takže hraje Space Engineer. Chtěl jsem ho sem nalákat, aby si přišel to říct sám, ale nepřišel. Takže tak.
To sú všetky novinky. Tak, a jdeme do... Já jsem chtěl vypadat tu. Tak. A prostě je tak úplně, nechci říct, proč neodpovídám. Tak tohle si vždycky beru, tak jdeme. Hlavně jsem se nikdy nedostal přes první obce. Au. Tak, jdeme dolů. Tak máme teď. Ježiši, je. Au. No, mám opu. Ne. Jau, vajzdu. Ty idioty, já tě zabiju. Proč po mně furt? Nechám jenom jedno si hápko. Tady jedu. Tam jsme si vzal, tak. Oh shit, on má Thompsona. Já zabil dřív, než se vůbec dostanu k tomu bossu. Půlku hápka. Tak. No tak, sakra. Cipni. Ne. A ty to mě. Tak to jsem dole nepřežil. Takže jdeme znovu. Ještě vyšší jedna věc. Controls. Takže to máme. Interagrelu move. Use item space. Blank web. Oh, je to blank. No jsem já pořád. No aspoň to si zjistil, co to dělá. Debile. Cípneš, nemám, nenávidím knížky. Tak. Tady. Ježiš, ptáček. Výbuchující. Střílející. Nábojnice. Kýpneš Rambo. V podobě nábojnice. Výbuchující ptáček. Oh shit. Au. Tak, jdeme nahoru. Nabůstěný slan. Tak. Uf. Reload. Tak. Ne, se nepůjdeme. Tak se podíváme tady. Co máme? Aha. Cípněte všichni. Nenávidím náboje. Tak. Tak. Tak jdeme tady. Jdeme. Au. Tady jde dolů všichni. Tak. Tady je opuní. Dobře, jak se bude to vy, Andy? Nějak. Slyšel jsi tu novinu ohledně Justovi? Slyšel jsi tu novinu ohledně Justa? Konečně mi po několika měsících odpověděl.
Prý to možná o víkendu zapne. Když jsem se ptal, co s ním bylo, tak mi na to neodpověděl, takže tak. Řekl, že nic. Tak. Hele, všechno. Molotov launcher. Tak. A jinak to 100% zapne na Cyberpunk, takže... Možná o víkendu vás to na Cyberpunk, pokud ho teď. Takže to bude až vyjde. A doufám, že ho už znovu neodloží. Tak. Já ho uspím, tak cipnu. Tu prdele. A proto si děti nikdy nehrajte z Molotovy. Asi jo. Tak, jdeme zase na... Cítni! Neposílej po mně písmena. Au. Teď to mají knížky, vždycky po tobě poslou písmena chtěli. Ať se to... Půlky jedny. Jak já vás nenávidím. Pípněte. I ty. Au. Nechcípnu. To by se vám líbilo. Tuhle. Že to nezahlo. Au. Nechcípnu. Nechcípnu. Ují. Tak. O, ano, taky mě to překvapuje, že jsem to tam nežil. Aukili doukili. Já mám... Tak, jdeme dál. Cípněte. Au, idiot. Jsem já. Na srdce. Tohle se mi nelíbí. Brokovnice. Je zajímavé, že nábojnice do brokovnice střílí z brokovnice. To je jako střílí sám sebe. Divně. Nic. Yes, shit. Můžu mám konečně zpátky. Helmu. Jo. No. Ví. Tak. Tak. A tak, taky chci. A další chlapko. Tak, co pak se skrývá tady zatím mám dělat? To ty klep? Oh. Oh shit. Živý granát. Nenávidím živý granát. A, slimy. Slimíci, cítnete. Cítněte, ty chcípne, i ty chcípne. Muhehehe. Co pak máme tady? O, knížky, jak já miluji knížky. A opět to mega no. Hlavně když se rozpříš. Muhehe. Tak, co pak máme? O, tady je boss. Na to zatím nepůjdeme. Tak máme. Tady. Krp. Duší, du... Kasper. Kasper s Thompsonem. Co? Kasper, kde jsi vzal Thompsona? Ups, špatný tlačítko. Teď jsem si potřeboval to, co jsem se schovával na mysle. Fucking hell. Tak. Jdu na půdu. Tady půjdu všechno, co mi půjde z cesty, to zbořím. Teď půjdu dlouhou chodbou nahoru. Já bych někam si to dovedl. Hele, nábojnice, cítnete, všichni, tři. Tak. Kde pak si tu skrývá? Oh, brokovnice. A co pomíže,
Na Brokovnici. Na Brokovnici. Proti Brokovnici. Jedinom Brokovnici. Tak. Hele. Pas. Tady to. Nějaký rytíř. Na mě si netroufne. Easy. Já, asi jsi mrtvej. Co pak máme tady? Teďka mi ta huba teda pěkně má. Tak, sípneš. Oh shit, ne, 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 au. Pitomej, rytíři. To si vypiješ. A kde zase mám jedna? Ježiši, to si chcete z toho tak malé místnosti, že se au neslídíte. Tak se stává tohle, že mě ublížíte. S. Když je dávajte pozor, než střílíte, když někomu ublížíte. Co mě? A to by se vám nelíbilo. Protože nechcete mi ublížit, určitě. My jsme kamarádi, že? My jsme kamarádi, říkám. Tak, jdeme nahoru. Co tam máme tady? A, jen mám... Já vůl! Já jsem znovu a opět. Mám špatný tlačítko. Tak. Kolik stojí klíč? 25. Tak, jdeme k bossovi. Tak, kdo bude mluvit bossem tím metr? A, zase ty. Proti tobě už jsem jednou pro. Prakticky proti každému bossovi už jsem jednou pro. Ballet King. Oh yeah. Chcípneš. A nebo chcípná. To záleží na úhlu pohledu. A kdo vyhrá je. A vyhnul jsem se ti tuhle, nule. Oh shit. Tak to jak jsem se vyhnul, ani nevím. A už jsme v polovině. Jsme za polovinou a já mám jednu hápko. Kurva! Has joined to school. What is the table there? Zajímavé. Tak jdeme znovu, ale... Vlastně jednou jsem už tady toho se porazil. Ale jednou. Teda ne, byl se, ale jednou jsem se dostal přes... Tuhle, kurva, já jsem nebyl. Já vletím přímo do té střely. Přes prvního bossa. Tak. Oh shit. Jak ty mi zle udělal? Proč po mně jdeš? Co já? Neměl jsem proti mě. Tak co pak se nachází za těmi lidmi výšky? A, chcípne, chcípne, chcípne. Au. To nemohu počkat s tím vystřelením, než budu v úkrytu. Co? Takhle mi ještě ublížíš. Proč to děláš? Proč ubližuješ? Tak. Jo, ty jsi povolal kamarády. To jak zvládnul už víc, jsi to umí... umíral. Tak. I ty chcípneš, bratříčku, tady toho má. To jsem ti říkal. Tak. A jdeme dolů. O, brokovnice. Brokovnicáři. Au. Au. Nestřídejte takhle z blízky, to potom není fér, pak se tomu nemůžu vyhnout. Tak. Druhá. Další klíč a... Portable table device. No, when to fall. Jdeme. Co dělá tohle? Zajímavý. Tak, jdeme dál. Tak máme tady. No, vy tu máte party. Tak promiň, že vám ji narušuju. Ale už ji nikdy nebudete mít, nebojte. Tahle byla vaše nejlepší a poslední. Tak si užijte. Se mnou. Protože já jsem dobrý padán. Když mi nestřílete, nestřílete ze zádu do mě. Tak. A máte to. Tak. A ještě nahoru, tady jsme ještě nebyli. Prolazíme dveře. Hele, slimík. A další slimík.
A další slimy, kolik těch slimíků tady je? Ty slimíčí rodina. Víte, co já vás rozmnožím. To určitě budete rádi. A, brtovi. Aha, je mrzky. Tak. A ještě vyzva. O, co to je? Luxinkan, on mi to. No, já jsem teďka tam dost. Haló? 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 Myslím, že jsem tu hru zabugoval. Zrovna mám tak dobrý rán. Jo, to jsou pro tebe stůvě. Co víš? To jsem nechtěl. Počkat? Ne. Já to rozbil. Quick start, ano. Ach jo. Zase měl tak dobrý rán. Takže znovu a lépe. Poznáka pro příště, když dokončujete místnost, nestát u dveří. Ten vám musíte jít dál. A vy do mě nestřílejte, ještě bych mohl chcípnout, to by se vám tak líbilo. O, granáty. Ani jednou jste mě netrefili. Bubi. Tak, jdeme dál. Au. Co to děláte? Proč se do mě trefujete? To není fér. Já se do vás netrefu. Tuhle. Jedle. Jak ta jedle. Vedle. Jak ta jedle. Tak. Vedle. Další party. Poslední. Bohužel pro vás. Tak. Tak máme nahoře. No, vy si povídáte, vy jste brčíčkujete. Škoda, že vám to musím zrušit. Tak. A jdeme dál. Tak máme tady důle. O, ducha z Kaspra. Thompsonem. A teď máme dva netopíry. Tak. Crossbow. Co to je? Haló? Aha, to dělat. A co je tohle? Já mám The Way of Guns. Zajímavé. Já jsem mohl použít telefon. No to už jedno. Tak jdeme dál. Jdeme sem podívat. Ují. Na dvě rány. Na jednu ránu. Ne. Ale nemůžu. Ují. Tak jdeme sem. Au. Co děláš? Mimo. Knížky nenávidím. Tak. Po tobě. Po tobě. A knížko ty taky chci. Ují. Tady máme další rozcestí. Tady. Oh. To jsem přesně čekal, že uděláte.
Protože vy jste toho schopni. Tak. Další? Okay. A další. Tak, a tak. A jdeme dál. Zdravím a pokud to říkáš, tak to asi bude pravda. Tak to ti děkuju. Je tvůj oblíbený s tím zrovna tady. Tak, nasadím si zase helmu. Tak. A, sem nejdu. Teď se mám zase zmáčku. Kule. Uj. Jak? Bum, bum. Měli bych nějaký barikády do kudnu. Tak, vedle. Vedle dosa. Tak. Vedle. A klíč. Tak, a jdeme dál. Máme tady. Po tobě taky. A kam pak jdeš ty? Ježiši, co to je? Co to je? Co to je? Jsem ještě neviděl. To bylo. Tak. To máme tady za místnost. A další zbraň. Dungeon Ingo. Tak to byl otevřen. Tak prošli jsme to všechno. Jo, tak můžeme jít na bossa. Tak, máme ty dvě. Zase ty. Tentokrát tě porazím. Tentokrát jsi můj. Au, jedno kaso. Tak. Vedle. Já to snad ani nebudu, au, muset použít. Ječka. Vedle, jo, díky. Tak. Tak jedno kolečko jsem použil. Druhý kolečko jsem použil. Yes! Yes! Z půlkou hat. Tak. A tady to máme. Zdravím se, Binos. Nevím, kdy jsi to byl naposled. Tak. A jdeme dál. Bum. I ty bum. Tak. A jdeme dál. Doufám, že se ti to bude líbit. Ou, prostě, želatinová kostka. Tak, ty chcípneš, ty taky chcípneš. Tak. Tak. A další. A. Chybu hapka mám fůl. Tak. Stoj. Co to? Přímo ve mně se zmotil Kasper. Au, au, au. Co to tu je? Je.
Давай. Так. Так, что, по-моему, тади? Так, цитнеш. Co jsem ti říkal? Mě tě varoval. I ty cítneš, Rambo. I ty kouzelníku. I ty klasiku. O, co to? Sniper. Tak. Pak máme tady, hle. Co to? Au, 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 au. Ty koky, to co bylo? Tak, jdeme dál. A dopěhal sniper. Nenávidím sniper. Tak. A jdeme dál. Do obchodu. Takže tohle. Time Premiere. Bullet. Že ty jsou nejdůležitější. Zdravím, Darky. Hraju Enter the Gungeon. Roguelike hra. Tak. Tak. A jdeme. Tak to už jsou všichni mrtví? Pohoda. 0,8, co jsem si udělal poslední. Já nemám klíč, tak teda. Jsou dva klíče, abych se tam dostal, tak. Jo, tak jdeme dál. A to je další boss, tam teď nepůjde. Někdy mi přijde trošku divný, že u mě ještě nikdo ne... že nebyl žádný sporty. Fáze triče. Tak. Ne. Já jsem nervózní, protože každý den se může přijít a kritizovat mě. Ne, nebo na pochvál, já myslím, že spíš kritizovat. Kde je to sem? To je nějaká krypta. Takže tam nikdy není nic vidím. Tak, jdeme sem. Hop. A jdeme dolů. Jak chceš slyšet novinky o Justovi? Tady ta, zase nic, sakra. Tuhle potřebuji klíč. A sniper, sniper, ne. Au. Ježiši, to je aký bullet hell. Aký bullet hell. Přežil jsem to. Tak, teď půjdu do obchodu. Tam si koupím klíč. Já na to nemám. Tak půjdu na bose. Mám zase dvě kvěčka. Tak co to bude za 2 sekundy? Oh shit, to nevypadá nějak good. Au. Oh shit. Au, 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 au.
Tam ty, kurde! Tak daleko. Takže to zkusím třeba za tebe. Za pilota. Tak. Za toho jsem ještě nehrál. Au. Au. Mě to poznáš, že jsem za něj nehrál, už jsem chytal dvě rány. Ten kop proti mě ne. Poslední hra dneška v tomhle. Co to kůl? Tak se nevím najdou hru. Tak. A jdeme sem. Hop. Aha. Cítnete. Au. Tak. Zde nic, kde nic, kde nic. Tak, zpátky. A jdeme nahoru. To se dělá takhle přede mnou mizet. Au. Já, a, asi to brzy skončí. Bylo to, jak mi to jde. Tak. Knírek. Tak. Já jsem mohl použít teleport, no to už je jedno. Tak, jdeme dál. To máme tady. Oh shit. Tak. A jdeme. Hapko. Tak. Chcípneš. I ty chcípneš. A i ty chcípneš. No tak. A jdeme dál. No tak. Založím dveře a druhý dveře. Au. Co jsem říkal, že to bylo nepřežil. No nic. Teď se jdeme na jinou hru. Tak, co tu máme? Za hry. Dáme si to jako super mingle. A nebo ne. A nebo je. A nebo ne. Já fakt teďka nevím, co si dám. No jo, dáme si. Super. E-boy, tak. Aha, já to ještě tady nehrám. To je na to vypadá. A jo. Tak, no tak. Kde je tu restart? Escape. Ne, tak. Podělal jsem to. Tak. A plus, yes. Tak. Šup. A plus, jdeme dál.
Plus. Tak, šup, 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 šup. Ještě jednu věc, musíme vzít, tak. A už si dám to, nedám už na A+. To má plastik. Tak, tady to je a teďka na A+. Tak. Hop, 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 hop. A jdeme dál. To máme tady. Rychle nahoru, tak. Hele, warp. Warp zone. Tak. Na to je napas. Oh shit. Ještě dva, dvě životy. Tak. Sakra. Poslední život. Sakra, game over. Tak barbu jsem si nenecháme na pozdě. Tak. A jdeme zase. Jo. Sakra. Já to musím dojet, abych to mohl dostat. Sakra. Tak, šup. Restart, tak. A rychle nahoru. Tak to máme A+. Jdeme dál. A+, jdeme dál. Tak. Někdy, že to není na A+. Tak, šup, šup. Jo, tam je napas. Takže by to zase restartujeme. Tak, sakra. Zase to restartujeme potom. Tak, teďka zkusím ulovit tu napas. Jo, a teďka zkusím dát tu napas. Tak. Jo, mám tu napas. Jo, dokončím. Bendy. Tak, jdeme dál. Oh shit. A co jsem to měl? Sakra. Tak. Sakra. A plus, jdeme dál. Tam je banda. To je prostě, to vrátíme, tak. Níže, já tu nevstartuji. Pamatujte si, že předchozí úrovni jsem nechal mrdnout. Tak, level 9. Nechal mrdnout, tak. Sakra, jsem podělal. Tak. Hop. Tak. Sakra, znovu. Tak. Hop. Sakra, takže znovu. Hop. Teď to tady dělo proskočit. Sakra, zase jsem tam mám chtěl zeptat. Tycho. Tak. Hop. Tak, sakra. Hop. A plus, yes, jdeme dál. Sakra. Je to přeletí. Tak, tam je banda. Co to dělal? Sakra. Dohaj. Tak. Tak, znovu. Kvůli té bandáži. Tak. Sakra. Teď znovu, do plamenu. Stop.
Ježiš. Nevezmu mana. Sakra. Do háje. No tak. Tak, tak. Já jsem to zase. Tak. Hop, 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 hop. Bum. Takže znovu. Nejsem to přeletil úplně. Ne. Sakra. Mám to bandáž. Šup. Tak. Yes. To nedám. A, warp zone. Sakra. A? Ne, já jsem nic. Tu warp zone. Tak. Je, přeskočil jsem warp zone. Co to? Jo, to je tohle. To dám hnedka. Tak. A. Bum. Sakra. Do háje. Sakra, on to vyšlepší, mám je. Ještě, že tady mám nekonečně pokusy. Do háje, no tak. Sakra. Tak. Další. Sakra. Do háje. Yes. Tak. A skoro jsem to trefil, musím to trefit na ten místek. Hop. Tak. No tak. Tak. A mám to. Unlocking commander. Tak. Teď si můžu vybrat mezi tímhle a tímhle. A další za 10. Tak, mám. A tam vidím banda. Sakra, no já jsem přímo na toho. Tak, hop, hop, sakra. Hop, hop, hop. Dohaj. Dohaj. Tak. A plus, yes, teď je tu bandáž. A on mi tam přimáčkl. Tak, šup. Tak. Hop, a mám tu bandáž. Tak, šup, šup. A plus, jdeme dál. Tak. Sakra. To přímo rážel toho kouta do luče. Sakra. Skočit. Tak. Skočit. Do háje. Tak. A hop. Aha, půjď, jdeme dál. Tak. Jsem to dělal už. Ne, mám A+. Jdeme dál. Tak.
Sakra. Jsem spáchal sedmé vraždu, vata, sedmé. Třikrát. Tak. A jdeme dál. Sakra. Dva je. Všichni kotouče od krve. No tak. No, prdele. Tak. Tak. Ne, já poslední znovu. Sakra. Sakra. Trfil jsem si na toto už. Popy, hele. Tak, yes, jdeme dál. Tak. Kurva. Hop, hop, hop. Do prde. Hop, hop, hop. Tak. Kurva. Odraz, odraz. Tak. Tak. Potrčuj. Tak to bylo ofo. A zase je. Tak. O, mám to odrazu za nic. Tak. Hop. Hop. Tak. A pořád už je. Ještě ještě. Ne, já jsem chtěl ještě tam dát. Tady vám dát. Tak. Ještě v té úrovni. Kde jsi? Věr. Sakra. Kur. Tak. Hop, a teď opatrně. Mám banda. Tak. Tak. Yes, banda. Tak, je za úroveň 9. Tam jsem vynechal bandáž. Sakra. Tak. Tak. Tohá je. Já to bandaž prostě nezískám. A teď proletím to jedinou díru, co tam je. Ale získal jsem bandáž. A pak jsem si. A mám bandáž. Teď jsem to podělal. To pěle. Má jsem měl bandáž. Tak. Hop. Zase proletím to viděnou díru. Tak. Tak. Sakra. Do prže. Tak.
Sakra. Pleska v České republice mě právě sleduje. Díky Pleska v České republice za follow. Čeklo mě právě sleduje. Čeklo, díky za follow. Sakra. Hop, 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 hop. Já tam prostě musím pro... Jediná díra. Albert potržítko C0 LD mě právě sleduje. Díky Albert, pohody za follow. Tohle není žádná Lidl hra. Tohle je Super Meat Boy. Proto možná si ti za ně... Jako Lidl, protože je to trošku starší hra, ale není to Lidl hra. Jedna z prvních hry, co? Tak, jdeme. Šup. Hop, hop. Sakra. Já si prostě tu bandáž nedostane. Já to budu zkoušet, protože době to nedostanu. Protože ta bandáž musí být moje. A tolikrát můžu, až ta bandáž bude k ničemu, jakož... Typu. Tu bandáž prostě potřebuju. Tak, hop, hop. Sakra. Hop. Já jsem hůl. Tak, hopla, hopla. Hopla, hopla. Sakra. Odrazit, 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 odrazit. Už jsem měl. Tak. Yes, yes, yes. Mám banda. Tak, teďka na warp zone. Tak. Jedna banda je. Musím se tam trefit. Yes, mám banda. Tak. Mám zase svůj. Tady je další banda. Už jsem naskoro byl. Teď jsem to přeletěl. Tak proto banda se vrátím potom. Teď chci získat aspoň jednu banda. Ještě jedna banda štuje. Nezapočítal jsem, to je jedna. O, ty, tak to bylo těsný. To už nebylo těsný. Tak jo. Tak. Tak, tady tu banda ještě vynechal. Sakra. Yes, mám bandáž. V pohodě rozkákat za... Jo. Tak poslední, teď to dodám, to je jednoduchý.
Tak. Tak. Sorry, mean boy, but bandage girl is in other vibes. A, dostal jsem banda. Tak, teď tady tohle mám bandáže. Všechny, všechno v tomhle hezkým světě. Co mi zbývá? Jo, to nečím. Boss tady. Let's go. Sakra, takže znovu. Znovu musím být brkový. Tak. Říkám, nesmím být brkový. Tak. Tak. Hop. Zahej se, hop, za. Tak. Yes. Tak. Porazil jsem tě. Tuhle. Ježíš, on je zase. Live to ne. Thank you. Tady zbývá kárky. A jdeme na čipsy. Hosty. Nemocnice. Tady jdeme na čipsy. A ty to mi jahli. Sakra. Doháje. Kurde. Už se nám skoro byl. Tak. Sakra. Hop, hop. A plus. Jdeme dál. Já to mě bandám. Sakra. Aha. To jsem nevěděl. Sakra. Já teď to bylo unkrašlo. I stuba. Dáži. To se mi trefí. A tam jsou další. Vedle. Vedle. Netrefí se na banda. Ale už to skoro bylo. Tak. Sakra. Už nám skoro bylo. Co si... Nezajímavé, co si honí hlavu tu. Tam.
plus za prvý. A, plus. Tak. Sakra. Sakra. Hop. Do háje. Tak. Do pihele. A, zdravíme tě. No, že to možná o víkendu zapneme. Dneska jsem si s ním psal, že... Neřekl. Myslím, že ne. Jako, nejsem si tím jistý, protože jsem přišel tři týdny po sobě. Jeden, který se jmenoval Pleška v České republice, druhý, který se jmenoval Cech Slaut. Nebo nebyl to Čech, protože neměl profilovku. Takže to by to mi kuzi, jsem si myslel, že jo. No a... Takže tak. No a on je to, že se říkám, psal mi, že o víkendu tom... Jako u tebe byl? No a co ti na to říkal? On za něj často mi psal, že to možná o víkendu zapnul. Neřekl mi, proč nebyl, proč neodpovídal. Řekl, že nic s ním nebylo. A že to 100% zapne na Cyberpunk. Možná tento víkend ještě, ale 100% na Cyberpunk. Takže tak... Gare Space Engineers. Minecraft nemá prý dynamik. Halo, koho nebaví. Takový typ. Her. Počkej. Tím chci říct, že byl... Chci říct, že tihle... Ne, to byly dva a jeden byl, který vůbec s tím nesouvisí. Albert Cole. Což myslím, že s tím nesouvisí, ale... Wait a minute. Se schválně podívám. No vlastně, že tady... Já to je... Hele, taky hraje Super Meat Boy. Shoutout. Finální den před výběru. What? Tak se podíváme. Jo, tady takhle musím. Ale mě třeba, co jsem se díval na ty jeho záznamy, jak to tam hodnotil, tak tam někteří měli partnera. A normálně se do toho připojili, nebo někteří, kteří předtím vůbec nestreamovali. Ne, já to tu nevidím. Takhle, aby kdyby nám zase kapsu. Jo, máš pravdu.
Počkej, já tady vypnu. Help an option. Tak. Vypadá to, že se snaží. Jsou zábavní, jsme duo opiče. Tak. Co se tam stalo? Ještě jednou. Potenciál. What the hell is this? Kámo! Díky Pleska v České republice za follow. Jako hra je super mít boje, to je super no, ale... To je kámo, to je strašný. Ale okej, okay, snaží se. Za ty. Tak. A podle čeho hodnotí? Mě fakt zajímalo. Já jsem nepochopil, já bych rád věděl, v čím se mám zlepšit, ale prostě... What? To řekl, to mi vůbec nepomáhá v tom, jak se zlepšit. Sakra. Myslím, že nahoru nic dostanu. Myslím, že tam píšu konstruktivní kritiku, ale jen a nejen kafa. To jsem vážně nečekal. Čekal jsem všechno, ale tohle ne. Sakra.
20 tam. Tak. No, mam. Sakra. Tak. Sakra. No tak. Ach jo. Hop, hop, hop. Sakra. Dva. No. Hop, hop. No tak, jsem a jsem. Great a plus, jdeme dál. Hop. Co je ona? Super main boy. Bírám tak. I'm gonna turn it up and then I'm gonna take it down. I'm gonna turn it up and then I'm gonna take it down. I'm gonna turn it up and then I'm gonna take it down.
Give it to me like. Yeah, yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubborn, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Shorty, drop it for a real one. Yep. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag, yeah. Now movie star money making everybody act out, hey. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I had this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB, you already know, baby. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the
Just turn around and leave me. Hello. The tear in my eye drops on the floor alongside my spear. Bloodshot red, damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Watch me burn my whole house down, I feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy.
this is what happens when I'm out of my medicine. There's collateral damage, I gotta go. I'm sorry that I-